Kamilo, potkáme se tady na premiéře filmu Prázdniny s Broučkem, tak co vás sem přivádí? Jelikož znám kamaráda, který se věnuje vlastně PR a marketingu pro tenhle film, tak mě pozval a moc se na to těším a hlavně se těším na to, že to bude po dlouhý době takový veselý, rodinný, vtipný film. Preferujete spíše komedie, když koukáte na filmy? Určitě je preferuju mnohem víc než třeba horory. Já jsem takovej velký strašpitel a horory moc nemám ráda, pak nemůžu v noci spát, tak komedie jsou fajn a zvlášť si myslím, že v tomhle tom dnešním světě, který je takový uspěchaný, tak by se měl člověk smát. Jsou to Prázdniny s Broučkem, kdy vlastně ta rodina vyrazí na výlet v karavanu. Dokázala byste si představit, že takhle vyrazíte, nebo vyrazila jste někde s karavanem? Byla jsem už asi 3x s karavanem, protože známí mají právě půjčovnu, tak mi vždycky půjčujou a je to super, je to skvělý, je to taková jako určitá svoboda, i když si myslím, že ty karavany budou asi trošku něco jiného než vyloženě tenhle ten Brouček, protože už je to opravdu moderní technika a všechno je na ovládání, karavan máte v automatu a tak dále, obrovský postele, ale je to krásný. Já miluju to, že máte svobodu, každý den spíte na jiném místě, můžete si vařit, zároveň můžete mít prostě výhled každý ráno vlastně z okna karavanu. Je to krásný, asi to není pro každýho, byla jsem jak v létě, tak jsem jela i v zimě, kdy jsem sebou brala běžky, třeba do Rakouska a to bylo, fakt je to krásný, ale takhle, já neusnu vedle jen tak někoho, jakože třeba když třeba se někdo hodně mele nebo chrápe a jelikož ten karavan je stísněný, tak opravdu, když třeba volíte nějakého kamaráda, tak si musíte vybírat, s kým jako usnete na tak malém místě, takže to je třeba pro mě zásadní, ale když jedu s někým, koho znám, tak je to úplně v pohodě. A když byste si měla vybrat, tak preferujete spíš takovou tu luxusní dovolenou nebo právě trošku takové to dobrodružství? A víte co, já toho moc nepotřebuju, takže mě opravdu stačí dobrý jídlo, skvělý spánek a krásný počasí a pak mi je úplně jedno, jestli budu právě spát třeba v karavanu, kam si teda musím vozit svoje peřiny, anebo budu spát někde na normálním hotelu. Nepotřebuju 5 hvězdiček k tomu, abych byla spokojená. I když jedete k moři, tak prostě tam jedu hlavně kvůli tomu moři, takže tak. Nedá mi nezeptat se, vy jste vlastně před pár dny, to bylo, vyděsila fanoušky fotkou z nemocnice, tak jak vám je? Samozřejmě nic se mně nestalo, jenom jsem chtěla poukázat na to, že člověk, když někdy hodně pracuje a samozřejmě nejsem sama, je mnoho lidí, co má práci, ne až tak stresující, ale spíš je toho hodně. A tentokrát to teda dohnalo i mě, kdy jsem prostě nevydržela, asi jsem, nevím, 15 hodin v kuse zvracela a fakt mi nebylo dobře a úplně jsem cítila, že jako když cítíte, že fakt nemůžete, že fakt říkáte, já prostě potřebuju pomoc, já nemůžu, moje tělo se klepe a naštěstí jsem byla na finále své soutěže Česko zpívá v Trutnově a znám se vlastně s lidma z nemocnice, tak jsem volala SOS, jestli by mě mohli prostě dát nějakou kapačku, tak mě pomohli a za hodinu potom jsem zase stála na jevišti. Ale jako ono se to pořád promítá na internetu nebo na webu, že by člověk měl zpomalit. Ale ono se to jako někdy těžko prostě dělá, protože máte spoustu práce a hlavně práci, kterou nemůžete nechat být a potřebujete ji dodělat. A já jsem byla před finálem svojí soutěže a fakt mě na tom záleželo. Makala jsem na tom letos hodně, nejenom já, i celý tým. Takže asi prostě to tělo bylo trošku jako vyčerpaný, ale jako je to v pohodě, jsem taková, jako že bych se nejradši zavřela, s nikým moc nemluvila, ale bude to v pohodě, já za 3 týdny odlítám k moři, sice tam jedu pracovně, budu zpívat na hotelu, ale to už je prostě to, že budete u moře a na sluníčku, takže tam naberu zase energii a zase směle do toho. A vy jste taková, že si vlastně té práce na sebe nakládáte hodně? Já mám ráda nějaký cíl. Já jsem člověk, který musí mít v životě cíl a co si vezmu do hlavy, tak to chci splnit. A jelikož plánuju spoustu projektů, není to právě jenom ta pěvecká soutěž, ale chystám svůj vlastně sice vánoční koncert, ale prostě když to je 25. listopadu, všechno už se začíná prodávat teď, budu vydávat znova knihu o pečení.
dělám svůj osobní Instagram, pečící Instagram, spolupráce a je toho jako hodně. A samozřejmě poslední dobou i víc sedím u počítače a řeším různé spolupráce a tak dále a chci to dodělat, chci mít čistý svědomí a chci to dobře odkomunikovat s těma lidma, se kterýma jsme se dohodli. Ale teď už to jako opadne a zase se už budu věnovat trošku něčemu jinému, ale prostě asi si ten člověk musí umět říct dost, ale vlastně chápu velmi dobře, že to je těžký. Všichni chtějí hnedka všechno, rychle a v dnešní době, jelikož je tak rychlá, tak na vás prostě nikdo nepočkal. A stalo se vám to poprvé, že vás to jako dohnalo až takhle k těm lékařům? Takhle jo, já jsem fakt držák, já nejsem jako žádný simulant, já prostě i když mi něco je nebo tak, tak se vyléčím sama doma, nechodím k doktorům kvůli každému bebíčku, já mám jako menší práh bolestivosti, takže já jsem fakt taková jako Ksena. Ale tentokrát teda to tělo asi jak bylo i vyčerpaný, tak prostě si řeklo, ne Kamil, teď prostě už jako nemůžu. Ale jinak jako je to v pohodě, jenom potřebuju nabrat druhý dech. No a jak se tak udržujete celkově jako v duševní i fyzické pohodě, abyste právě jako nevyhořela kvůli té práci? U mě je hodně důležitý jídlo. Já mám i krabičky od kamarádky, která je vlastně dělá a to mě velmi vyhovuje, protože nezapomínám jíst a mám vlastně stravu tak, jak má být. Zároveň do toho řadím i pohyb, protože je to podle mě důležitý trošku tu hlavu jako vypnout, aby ten mozek odreagoval. No ale pro mě je asi největší relax a fakt to moře, nebo sluníčko hlavně a být doma u našich Krkonoších, tam se prostě zavřít na baráku a být se svým psem a vlastně jako je to tam fakt jiný, je to tam klidný, ta Praha je velmi uspěchaná a v té Praze už je to jiný, než je to bylo třeba před 16 lety, co jsem přišla a jak jde fakt všechno dopředu, tak je to prostě samej rychlej proces a je fajn, když člověk má kam uniknout. Takže prostě jídlo, spánek, hodně vody a bejt s lidma, který vás nestresujou.